Ještě jednou bych vás tedy chtěla přivítat jménem Altia. Moje jméno je Irina Palíková, pracuji jako produktový specialista pro malé laboratorní přístroje a non-adjuvantní spotřební materiál v Altiu. A dnešní prezentaci nebo webinář bych zaměřila na stříkačky a jehly od Hamiltonu, jímž jsme distributorem na českém trhu. Jenom na úvod bych se zmínila pár slov o historii společnosti Hamilton, kdy, jak je tady vidět na tom slajdu, tak počátky Hamiltonu jsou datovány do 40. let minulého století, kdy kalifornský chemický inženýr Clark Hamilton vyvinul první olověnou stíněnou stříkačku pro přesnou manipulaci s radioaktivními izotopy. On vlastně začal s touto stříkačkou, ale následně se začal věnovat výrobě stříkaček mikrolitrových pro dávkování mikroobjemů, především pro chromatografické účely. A nejprve je vyráběl ve své vlastní garáži, až v 60. letech tu výrobu přesunul do samostatné továrny a hned v roce 68 i expandoval na evropský trh, kdy podobné zařízení sestavil nebo vlastně nechal postavit i ve Švýcarsku. Dneska ta společnost je rozdělena do více divizí, nezaměřuje se pouze na vývoj a výrobu stříkaček, především pro ty chromatografické účely, ale má tu samostatnou část, která je zaměřena na laboratorní vybavení. Oni vnitřně nazývají Hamilton Company, neprodukují pouze stříkačky a jejich příslušenství, ale také například stříkačkové pumpy a ventily, já se o tom ještě zmíním. Další část je Hamilton Robotics, které dodávají pracovní stanice pro manipulace s kapalinami. Další je Hamilton Storage, ty navrhují a vyrábí automatizované systémy pro uchovávání vzorku, a to především za nízkých teplot. A pak je Hamilton Medical, která vyrábí řešení pro ventilaci pacientů. No a oni těch lokací už mají více na světě, jich celkem 22 a zaměstnávají více než 3000 lidí. No a my jako Altium jsme vlastně distributoři pro Českou republiku té sekce laboratory. Jak už jsem se zmínila, jsou to především stříkačky a jehly, o kterých dnes budu mluvit a příslušenství k nim. Dále jsou to HPLC kolony a potom také jednoduché nebo složitější ventily. Další je přístroj Microlab, to je taková sofistikovanější stříkačková pumpa pro přesné dávkování kapalin. A ono se to moc neví, ale jsou i výrobci pipet, takže pokud byste měli zájem o jejich pipety, tak vám ji také můžeme nabídnout. No a já bych tady dnešní webinář věnovala především stříkačkám. Řeknu vám o tom, jak si správně vybrat stříkačku pro vaši aplikaci, jakou k ní zvolit jehlu, jestli vůbec máte možnosti a jaké. No a pro ruční dávkování právě ty Hamilton stříkačky jsou vyrobené s přesností plus minus 1% jmenovitého objemu, kdy dráha kapaliny, tedy toho vašeho vzorku, jde vždycky chemicky inertní cestou, protože přichází do styku pouze s nerezovou ocelí v podobě toho plungeru, s borosilikátovým sklem a po případě u některých stříkaček s teflonem. Výhod toho borosilikátového skla je hned několik. Jednak jde o vysoce univerzální materiál, který se vyznačuje vysokou mírou chemické inertnosti a schopností tvarovat se do přesných tvarů, aniž by časem jakýmkoliv způsobem degradoval. Na rozdíl od například plastových stříkaček, které se mohou při používání různě natahovat, ohýbat nebo opotřebovávat, tak ty skleněné drží svůj tvar a vlastně objem po celou dobu svojí životnosti. Navíc i z toho dnešního pohledu jsou stříkačky šetrnější k životnímu prostředí, dají se snad recyklovat. A můžete si vybrat stříkačky v objemech od žádná celá půl mikrolitru až do 2 litrů. Hamilton má v současné době k dispozici více než 2000 různých stříkaček a jako volitelné příslušenství lze k ním i doobjednat, a to ještě před samotným objednáním stříkačky, certifikaci NIST anebo kalibrační certifikát. No a já bych se nejdříve v té první části přednášky věnovala stříkačkám jako takovým a potom jehlám, které k ním jsou možné anebo které si můžete navrhnout sami. Nejprve, pokud tedy potřebujete nějaký vzorek nadávkovat, tak je důležité si vybrat ze 2 základních skupin stříkaček a ty 2 základní skupiny jsou stříkačky mikrolitrové a plynotěsné. Ty mikrolitrové stříkačky jsou specifické v tom, že jsou pouze pro dávkování kapalin a především homogenních vzorků. Je to ta původní stříkačka, která
která byla vlastně jako ta základní vůbec vyvinutá. Obsahuje ručně namontovaný píst z nerezové oceli, který se jemně zavrtává do skleněného valce injekční stříkačky. Jak už jsem říkala, je to vhodné především pro ty homogenní vzorky, takové, které nejsou náchylné například ke srážení, ke krystalizaci nebo lepení se sklem. Pokud používáte pouze pro homogenní vzorky, tak za správných podmínek to opotřebení pístu stříkačky je minimálně a ona má téměř neomezenou životnost. Pokud však používáte heterogenní vzorky, můžou tam vznikat různé usazeniny, takže na ty se spíše doporučí stříkačky druhého typu, a to plynotěsné. Každopádně i po použití homogenních vzorků se doporučuje právě tu stříkačku nějakým způsobem vyčistit. Já o tom potom ještě budu mluvit, jak nejvhodněji to udělat. U těchto stříkaček, u těch mikrolitrových, je nevýhoda v tom, že ty plungery nejsou vyměnitelné. To znamená, že pokud ten plunger je nějakým způsobem ohnut nebo něco se s ním stane, tak je nutné vyměnit celou tu stříkačku. Takže pokud dávkujete homogenní vzorky a pouze kapaliny, jsou vhodné mikrolitrové stříkačky. Pokud ale máte právě heterogenní vzorky, je lepší použít tu druhou skupinu stříkaček, a to plynotěsné stříkačky. Ty totiž nemají píst nerezové oceli, ale on je polymerový, často ukončený teflonem, a vytváří naprosto dokonalé těsnění mezi tím tělem té stříkačky a samotným pístem, takže on vlastně vytlačí veškeré možné jakoby prekurzory těch usazenin z těla té stříkačky ven. I v případě, že tam nějaká usazenina vznikne, tak pokud se ten plunger nebo ten píst nějakým způsobem poškodí, u těchto stříkaček můžeme plunger měnit. Jinak i v tomto případě se tedy doporučuje zase tu stříkačku po každém použití důkladně vyčistit. No a plynotěsné stříkačky se také často používají do stříkačkových pump, a proto ty stříkačky, které jsou menší než 1 ml, mají na tom pístu takovou speciální zarážku. A ta zarážka funguje tak, že se zastaví v té stříkačkové pumpě, aby nedošlo k poškození hrotu toho pístu uvnitř stříkačky. No a teď jsme si tedy rozdělili ty stříkačky na ty dvě skupiny, jestli máme homogenní nebo heterogenní vzorky, jestli máme kapaliny nebo kapaliny a plyny. No a teď už vlastně v rámci těch dvou velkých podskupin si můžeme stříkačku vybrat v rámci toho, jaký potřebujeme dávkovat objem nebo jaký objem stříkačky potřebujeme zvolit. U mikrolitrových stříkaček rozlišujeme takových 5 základních řad nebo sérií, kdy všechny tyto řady jsou odvozeny od té základní řady 700. Je to tedy ta prapůvodní stříkačka, ta se dodává v objemech od 5 mikrolitrů do 500 mikrolitrů a tam je tedy možné dávkovat vždycky o tu 1/10 menší objem, to znamená od 0,5 mikrolitrů do 500 mikrolitrů. Je to tedy skleněný válec, je tam píst z nerezové oceli a ten píst je udělaný tak, že je vybroušený s tolerancí méně než 3 tisíciny milimetrů. To znamená, že ta stříkačka, pokud se správně používá, tak má tu životnost téměř neomezenou. V této sérii, v té základní 700, je také největší množství výběru, ukončení jak těch stříkaček, tak těch jehel. Od ní odvozená série pro dávkování menších objemů je série 600 a ona se vyznačuje nejenom tím, že je pro dávkování těch menších objemů od 0,25 mikrolitrů, protože je vlastně nejmenší objem 2,5 mikrolitru té stříkačky, ale také má poloviční délku zdvihu. To znamená, že ona je kratší a pokud máte aplikaci, kde potřebujete dávkovat jednou rukou, tak je to právě nějaké menší objemy, tak je to právě tato série, která se proto doporučuje. Pak je to série 800, tady uvedená vlastně jako třetí. Je to zase verze odvozená od série 700, akorát je na ní udělaná taková specialitka, a to jednak, že má tady zesílený píst a jednak, že má speciální držák, ten modrý, který je namontovaný na přírubu samotného těla stříkačky, a ten je důležitý právě proto, když chcete zamezit nějakým nepřesnostem při dávkování. Protože pokud držíte tu stříkačku v ruce a dávkujete, tak ji ohříváte svým vlastním teplem. Pokud potřebujete se tomuto vyhnout, tak je právě vhodný tady ten držáček, kterým vlastně zamezíte kontaktu vlastního těla nebo tepla s tím daným vzorkem. Nejenom, že tedy zabraňuje přenosu tepla, ale také je to opora pro velmi tenké písty, které se vyskytují u stříkaček mikroobjemových, takových těch, co dávkují opravdu malé objemy. Tato série stříkaček se vyrábí v objemech od 5 do 250 mikrolitrů.
Další série je série 7000, to je zase specifická v něčem a to v tom, že je to jediná série stříkaček, která má nulový mrtvý objem. Je to uděláno tak, že samotný ten píst pokračuje takovým tenkým wolframovým drátkem, který zasahuje až do samotné jehly a vytlačuje tak tu kapalinu úplně dokonale vlastně z té stříkačky. Používají se především stříkačky této série pro dávkování velmi malých objemů. To dávkování je od žádná 0,5 mikrolitrů umožněno až do 5 mikrolitrů. Proto jsou ty objemy od žádná 5 do 5 mikrolitrů. No a pak tady mám zmíněnou už jenom tak okrajově sérii 900. Je to série, která obsahuje jenom celkem 6 stříkaček a to od objemu žádná 5 do 10 mikrolitrů. Je to v podstatě taková ekonomická verze série 800. Ty stříkačky jsou naprosto pevné, nelze je demontovat, oddělit ani nic jiného, proto je to vlastně takovou ekonomickou verzí. V případě ale poškození vlastně tady nemůžete nic vyměnit a musíte vyměnit celou stříkačku. Takže to byly ty mikrolitrové stříkačky rozdělené podle jednotlivých objemů, tedy pro dávkování homogenních vzorků, především kapalin. I ty plynotěsné, které slouží pro dávkování heterogenních vzorků, se dělí podle objemu, tentokrát do 4 základních kategorií. V podstatě ta první série 1700, je odvozená série plynotěsná verze té základní série 700 mikrolitrové. Slouží pro dávkování objemu od 1 mikrolitru do 500 mikrolitrů. A v podstatě je tady opět největší množství výběru ukončení těch jehel a těch stříkaček vůbec. Pak je to série 1800, opět je to vlastně odvození na těch mikrolitrových stříkaček. Série 800 opět má ten modrý držák, který nám zabraňuje nějakým nepřestojnostem, které by mohly vzniknout při ohřívání vzorku během dávkování vlastním teplem a slouží také jako opora pro ty velmi tenké písty. Další série už je série 1000, ta už slouží k dávkování středně objemových vzorků. Pohybujeme se tady v objemech těch stříkaček od 1 ml do 100 ml. A tyto stříkačky jsou i ve verzi s přírubou, které právě slouží k tomu, že se můžou používat do stříkačkových pump, tak aby se zastavila ta stříkačka na nule, aniž by se poškodil hrot jednak té samotné jehly a jednak toho pístu. Ty, které právě jsou určeny do stříkačkových pump, já to tam mám potom ještě na dalších obrázcích, mají i takový speciální držáček v tom pístu, který umožňuje lepší uchycení do těch stříkačkových pump. Na takovou samostatnou velkou skupinu tvoří stříkačky Supper Syringe. Jsou to velkoobjemové stříkačky od 0,5 litru až do 2 litrů a jsou to jediné stříkačky, které mají to tělo tvořeno akrylátem, ne ze skla. A je to z toho důvodu, že to sklo už by bylo jednak velmi křehké, jednak těžké, ta manipulace by byla mnohem náročnější, takže proto se tady volí právě ten akrylát. Jsou to také stříkačky, které se používají trošičku jiným účelům než ty ostatní, jak je vidět tady na tom zakončení. Tady zrovna je vidět to tracheální zakončení. Já o tom zase ještě budu mluvit. Takže teď už jsme vlastně rozdělili ty stříkačky podle toho, jaký máme vzorek a jaký máme objem. A poslední, co si na stříkačce můžete zvolit, je zakončení samotné. To zakončení je velice různorodé a u některých stříkaček už máme tu jehlu namontovanou přímo a nemůžeme si volit vlastně ukončení té stříkačky, ale v některých případech potřebujeme například jehly měnit často, takže můžeme si zvolit stříkačky, které jsou ukončené tak, aby se ty právě jehly daly měnit. Já tady mám shrnuté jednak takovéto základní ukončení, které je nejběžnější a potom ještě na dalším slajdu takové atypické, se kterým se ještě můžete setkat. To první zakončení, které asi je poměrně známé a běžné, je ukončení s označením N, kdy to N znamená jehlu přidělanou napevno, kdy je vlepená přímo do toho skleněného těla stříkačky v bodě odpovídajícím nule. Je to specifické pro stříkačky, které mají velmi malý objem. No a tyto stříkačky nejsou rozebratelné na jednotlivé části, tudíž nejsou autoklavovatelné a v případě, kdy tam je označení N, tak vy si vlastně můžete vybrat pouze z toho, co má Hamilton běžně v nabídce. Nemůžete si volit jehlu, kterou potřebujete, jakou chcete. Pokud byste potřebovali takovouto stříkačku, ale zvolit si vlastní jehlu, zase to budu probírat v té druhé části přednášky, tak si musíte zvolit ukončení SN, kdy tady můžete volit jak vlastně vnější průměr té jehly, tak délku, tak styl zakončení. Takže to byly jehly vlepené do těla stříkačky.
Po další označení, které tady mám jako druhé, nebo v podstatě třetí, je označení LTN, což označuje jehlu, která je vlepená, ale tentokrát ne do těla, do toho skleněného barelu, ale do luérového zakončení toho skleněného těla stříkačky. Zase je to, že je to udělané tak, že je to vlepení přímo v bodě odpovídající nule, a zatímco v tom případě N a SN to bylo pro maloobjemové stříkačky, tady to už je pro stříkačky, které mají takzvaně střední objem, to znamená, že jsou větší než 1 ml. Zase ty stříkačky nejsou rozebratelné na jednotlivé části a nejsou autoklávovatelné. V případě, že ta stříkačka je označena LTN, tak zase si nemůžete volit jehlu, kterou potřebujete, ale pokud byste potřebovali, Hamilton má zase verzi těchto stříkaček s označením LTSN jako Luer Type Special Cemented Needle. To znamená, že vy si tady můžete zvolit právě ty parametry jehly podle svých potřeb. Další hodně používané ukončení je ukončení LT, to znamená stříkačka, která má Luer typ. Je to stříkačka teda bez jehly a ty jehly jsou k ní odnímatelné. V podstatě tyto stříkačky se dají využít se všemi běžně dostupnými hypodermickými jehlami nebo s většinou, ale to zakončení původně bylo vyvinuté pro takzvané KELF jehly, o kterých ještě taky budu mluvit. Není úplně vhodné pro všechny aplikace, protože díky tomu, že ten Luer typ tam je, tak se zvyšuje mrtvý objem té stříkačky. Na druhou stranu výhodou těchto stříkaček je to, že po demontáži jsou autoklavovatelné, takže můžete vlastně tímto způsobem vysterilizovat. Hodně využívané zakončení je zakončení TLL, což je v podstatě teflonový Luer lock. To je tedy Luer lock v teflonové úpravě, který je určen pro použití se stříkačkami jednak kovovými od Hamiltonu a jednak KELF jehlami, ale také některými konektory, nemusí to být vyloženě jehly. Používají se toto napojení například přímo v mikrolabech nebo jiných řídících nebo dávkovacích systémech. A většinou stříkačky s tímto zakončením, které jsou menší než 25 ml, tak jsou zase autoklávovatelné. Ještě k té autoklávovatelnosti je nutno podotknout, že pokud tu stříkačku tedy autoklávujeme, tak se snižuje její životnost, ona se stává křehčí a většinou tedy nevydrží tak dlouho. Asi nejoblíbenější zakončení je zakončení RN, což znamená odnímatelnou jehlu. Tady mám na obrázku stříkačku i s jehlou. Je to jehla, která je zase specificky vytvořená Hamiltonem a můžete si u těchto stříkaček vybrat ze 2 různých jehel v závislosti na tom, jaký máte objem stříkačky. Pokud ta stříkačka je od těch 2,5 mikrolitrů do zhruba 100 mikrolitrů nebo přesně do 100 mikrolitrů, vybíráte si z takzvaných small removable needles, těch menších, oni se liší totiž zakončením, a pokud máte stříkačku větší nebo rovnou 250 mikrolitrům, tady ty stříkačky jsou do 10 ml, tak si vybíráte z takzvaných large removable needles. Konstrukce je udělaná tak, aby ta jehla seděla přesně v nulovém bodě stříkačky. Vy si můžete u té jehly pak zvolit právě veškeré parametry, které potřebujete, jako je tloušťka jehly, její délka, její zakončení. No a hodně se to využívá právě u těch heterogenních vzorků, anebo prostě tam, kde je vysoké riziko ucpání jehly samotným vzorkem. Tím, že ty jehly se potom dodávají v balení po 6, už se s tím počítá, vlastně vy si můžete průběžně vyměňovat. Tyto stříkačky jsou také po rozebrání autoklávovatelné. Další ještě docela známé ukončení je KH, a to z toho důvodu, že je to ukončení takzvaně vroubkované, které se vyskytuje u té série 7000. Já už jsem o ní mluvila, že to jsou jediné stříkačky, které mají nulový mrtvý objem, to znamená, že ten plunger, ten píst zasahuje až do vnitřku těla jehly. Tyto stříkačky jsou sice technicky demontovatelné, ale ono se to moc nedoporučuje, a to z toho důvodu, že potom je strašně složité nasadit zpátky jehlu na ten plunger bez toho, aniž byste ten plunger nějakým způsobem poškodili. Naopak tyto stříkačky jsou ale hodně odolné a vydrží i velmi vysoké tlaky. Další ještě ukončení, které je poměrně běžné, je ukončení sample lock. To obsahuje na těle stříkačky přímo zapínací a vypínací ventil. Používá se v kombinaci opět s těmi stejnými removable needles, jako byly tady v tom předchozím případě, ale pouze těch large removable needles. No a používá se to například pro headspace nebo odběr a skladování environmentálních vzorků, nebo se to používá například pro spajkování.
Další ještě poměrně hodně používané ukončení je s označením C, nazývá se ChemSeal, kdy vlastně konec té stříkačky je vybaven normálně mail fittingem. To se používá u nízkoobjemových aplikací, kde nechceme vůbec žádný mrtvý objem. Vlastně se to namontuje tato stříkačka přímo do ventilu, používá se to například v kombinaci s ventily Hamilton s označením HV, HVP nebo HVX. No a z těch méně obvyklých zakončení, nebo méně obvyklých, ne tak často vyskytujících se, je označení FM, což znamená fixed needle, to znamená jehlu, která je přidělaná zase na pevno. Používá se to u CTC chromatografických stříkaček. No a ten unikátní design se vyznačuje tím, že jehla je připojena přímo k válci a eliminuje tak kontakt té dané chemikálie toho rozpouštědla a lepidla, které se používá při tvoření vlastně stříkaček a jehel. Další možné zakončení stříkačky je takzvané BFB nebo BFP, se někdy používá Bubble Free Prime, což je závitové ukončení, které se hojně využívá ve stříkačkových pumpách, jako je například právě přístroj Microlab od Hamiltonu. A co je ještě specifické na těchto stříkačkách, je hrot, který, jak vidíte, je kuželového tvaru. On totiž nezabíhá jenom do těla samotné stříkačky a do toho vyústění, ale až přímo do ventilu a v podstatě tak eliminuje množství vzduchu v tom celém systému. Potom dalším zakončením je takzvané Carbon Analyzer, což je stříkačka, která se používá především pro analýzu vody v analyzátorech celkového organického uhlíku. Toto zakončení je zase navrženo specificky tak, aby se minimalizovala možnost kontaminace organickým uhlíkem ze samotného připojení jehly. Pak jsou ještě další zakončení, které jsou určeny pro řídící systémy Microlab. Tady například mám uvedené DX, což je vlastně teflonový Luer lock s vnitřním M6 portem, ale těch označení je více, není to jenom DX, může to být AD nebo DAD. No a poslední, které tady mám uvedené na té Supper Syringe, je ukončení tracheální, které je specificky ne pro jehly, ale pro flexibilní hadičky s definovaným vnitřním průměrem. To se používá například při odběru vzorku plynu nebo pro přípravu plynových standardů nebo pro kalibraci zásobníků. A tím bych vlastně ukončila všechno, co se týká stříkaček a teď už bych se přesunula k jehlám, protože ty jsou také poměrně možná i důležitější než samotné stříkačky. Takže už víme, že si máme vybrat stříkačku podle toho, jaký máme vzorek, jaký máme objem a řídit se i podle toho, jaké je zakončení, jestli už to obsahuje jehlu nebo tu jehlu musím přidat. Ty jehly, které se přidávají, i ty, které už jsou součástí těch stříkaček, většinou už buď jsou dané, anebo si u nich můžeme navolit to nejdůležitější, což je zakončení jehly. Těch zakončení je celkem 6 stylů, v podstatě je to 5 a jeden z nich je odvozený. Říká se tomu point style i česky, takže já bych jenom jednotlivé ty zakončení představila. První tady mám uvedený point style 2, což je ukončení určené pro penetraci sept. No a ten hrot jehly, jak je vidět, je ostrý, skosený, zakřivený. Je právě určený tak, aby to septum poškodil v podstatě co nejméně. Gauge, ve kterých se dodává to gauge, já o tom ještě budu mluvit, ale v podstatě je to vnější průměr jehly a čím ta hodnota, jenom se zmíním jenom tak jakoby poznámkou, čím ta hodnota je větší, tak to gauge, ten vnější průměr je menší a obráceně je to vlastně nepřímá úměra mezi tím. Tak tento typ se historicky používal pro přímý nástřik do plynových chromatografů. Další ukončení je point style 3. Tady už vidíte, že je to tupý hrot jehly, který se používá především v kombinaci se vstřikovacími ventily HPLC systému a také pro pipetování vzorku. Vlastně rozmezí toho gauge, těch vnějších průměrů je 34 až 10 a je to nejvíce využívaný styl pro manuální nástřik HPLC systému v kombinaci s gauge 22. Takže když chcete většinou pro HPLC, tak je to point style 3 a gauge 22. Takovou alternativou k tomuto je podstyl 3T. Ten je vlastně specificky v tom, že je 19 mm od konce té jehly poteflonované a používá se to především pro tenkovrstevnou chromatografii. Já ještě potom se o tom budu zmiňovat, proč to tak vlastně je. U těchto jehel je možné si vybrat jenom ze 4 různých vnějších průměrů, a to 26 a 26S a 22 a 22S.
Pak máme point style 4, ten se hodně používá hlavně v přírodních vědách, v life science a například při pokusech na orgánech nebo i tedy na zvířatech. Je to tím, že ta jehla je velice ostrá a přesná. Standardně se dodává se zkosením 12 stupňů, ale pokud máte opravdu malý cíl, tak je možné více vertikálnější zkosení, používá se 30 nebo 45 stupňů. Pokud byste si jehlu tohoto stylu nechali dělat na míru, tak je možné definovat vlastně to zkosení od 12 až do 60 stupňů. Gauge, ve kterém je to dostupné, tyto jehly, je 34 až 10. Pak máme point style 5, což už je, jak je vidět, konická jehla, která má boční otvor, je určena pro penetraci sept při headspace a dostupné gauge je o něco užšího rozsahu, a to 26 až 10. No a poslední point style je AS, což je jehlový hrot speciálního koželovitého tvaru, který je dneska úplně nejvíce využívaný pro plynovou chromatografii v autosamplerech. A zase je to trošičku omezenější, ten rozsah vnějších průměrů od 26 do 10 gauge. Tady jenom několik případů, kde se různé hroty používají, takže jak už jsem to zmiňovala, při manuálním dávkování do plynových chromatografů byl historicky využívaný hlavně PS2. Dneska už se ví, že mnohem vlastně lepší a prodloužení životnosti je při použití point stylu AS. Většina ručních vstřikovacích ventilů používá pro HPLC systémy point style 3, a to v kombinaci s Gauge 22. Pokud potřebujeme co nejúčinnější dávkování, nabrat například vzorek z vialky, tak se doporučuje PS3 anebo AS. No a pokud, jak už jsem říkala, potřebujeme něco velice ostře a cíleně zamířit, tak se používá PS4, taková ta zkosená, standardně z 12 stupňů, ale můžeme si volit až do 60 stupňů. No a já jsem mluvila o teda jehlách, které jsou přidělané přímo do těla stříkačky, ale pak jsou právě i ty jehly, které můžeme přidělat na tělo stříkačky, buď to na Luer lock, Luer tip, a nebo jako do té removable stříkačky. Tady je jenom vidět, jak ty jehly vlastně vypadají, jaké mají ukončení. Ty jehly, které napojíme do Luer lock, jsou buď kovové nebo plastové. První tedy jehly, které mám tady uvedené, jsou kovové, takzvané metal hub needles. Jedná se tedy o jehly, které to ukončení mají z poniklované musazy, sami jsou normálně z nerezové osely 304 a dá se kombinovat tyto jehly jednak se stříkačkami s teflonovým Luer lockem, a nebo ji můžeme kombinovat nejenom se stříkačkami, ale také konektory, a ty konektory můžou být jak Luer lockové, tak Luer typové. Jinak standardně obecně všechny jehly se vyrábí, takže mají délku 51 mm. Tyto konkrétně, ty kovové, jsou dostupné v gauge 10 až 33. Pak jsou takzvaně KELF jehly, a já jsem ještě v podstatě neřekla, z čeho oni jsou vyrobené. Oni jsou vyrobené ze specifického plastu s označením CTFE, což je homopolymer chloro-trifluoroetylenu. A ty lze použít vlastně se stříkačkami a konektory jak Luer tip, tak ten teflonový Luer lock. No a zase standardní délka, jak už jsem říkala, je 51 mm a to gauge, ve kterých jsou dostupné, je 10 až 31. Co se týká vyměnitelných jehel, které jsou vhodné pro ty stříkačky s označením RN a potom ty větší ještě se sample lockem, tak ty mají různé zakončení, jak je tady vidět na obrázku. Ty menší jsou tedy vhodné pro stříkačky do 100 mikrolitrů a tam ještě to ukončení je specifické podle toho, jaký je vnější průměr, je tedy dvojí. Ty, které jsou velké, to znamená, jsou určeny pro stříkačky, které jsou větší než 250 mikrolitrů, tak zase to ukončení vlastně je tvořeno takovou fittingem a samotnou jehlou. Gauge, ve které jsou dostupné ty větší, je 20 až 26 S. No a u těchto jehel si můžete tedy volit, jaká je vlastně vnější průměr té jehly, jaká je délka jehly a jaký je ten point style, o kterém jsem mluvila, to ukončení. Tady jenom tak jako shrnuté, které jehly a které stříkačky k sobě patří, tak jak jsem říkala už, ten teflonový Luer lock, na něho se dá nasadit buď to kovová jehla nebo KELF jehla. Luer tip, co se týká stříkaček, ne konektorů, ale stříkaček, tak je vhodná KELF jehla. Co se týká teda těch RN stříkaček, na ní můžeme nasadit dva typy jehel, rozdělených podle objemu dané stříkačky, buď to malé nebo velké, a ty velké jdou ještě nasadit
na sample log systémy, třeba pro HPLC systémy. No a kromě těch základních ukončení jehel jsou ještě specifická ukončení jehel. Například to první jsou jehly úplně bez připojení. Tam si můžete navolit point style, můžete si navolit délku, můžete si navolit vnější průměr, ale ta jehla nemá žádné ukončení, to znamená, že vy si ji můžete nasadit například do nějakých kanil nebo do nějakých hadiček. Není ale možné už je potom dostat do jakékoliv stříkačky. Další jsou kloboukové jehly, to označení je podle toho ukončení, které tady vidíte na konci, ono je ve tvaru takového kloboučku, no a ty jsou navrženy tak, že oni se přímo zastrkávají k portu ventilu. To spojení je umožněno pomocí fittingu a ten fitting je dodáván přímo s jehlou. Pak jsou to jehly potažené teflonem, já už jsem se o nich zmiňovala, je to vlastně od konce jehly 19 mm potah teflonem a je to kvůli tomu, aby se snížilo povrchové napětí mezi tou jehlou a kapalinou a tak ty kapičky, které nám na tenkovrstevné chromatografii vzniknou, poskytovaly reprodukovatelné výsledky. Další bych si ještě zmínila jehly pro stříkačky určené pro dávkování gelu při metodách sekvenování DNA. Jak je vidět, tady je třeba takový soubor stříkaček, oni jsou držené pospolu takovým speciálním držákem. Ty jehly se pak prodávají buď to samostatně, pokud dávkujeme jeden vzorek, anebo v nějakých souborech tak, abyste je mohli napojit na těch 8 nebo 12 stříkaček, které jsou zapojené v sérii a jsou specifické v tom, že jsou poměrně krátké, mají jenom 25 mm a také jsou poměrně tenké. Vlastně Hamilton je vyrábí jenom ve 3 různých průměrech, a to žádná celá 2, žádná celá 3 a žádná celá 4 mm. A protože jsou tak tenoučké, tak ty menší, žádná celá 2 a žádná celá 3 mm, jsou z části, ono je to tady i vidět na tom obrázku, ještě pokryté, tak aby se zamezilo jejich poškození. Další jehly jsou například odzdušňovací jehly, ty jsou určené pro přidávání nebo odebírání kapaliny z nebo do nějakých uzavřených nádob. Oni dokážou vlastně vyrovnávat atmosférický tlak. No a pak jsou to píkové jehly, ty jsou tedy z píku a buď se dodávají s CalF zakončením, které je kompatibilní se stříkačkami Luer typ, Luer log anebo konektory Luerovými, anebo s RN zakončením a to je vhodné pro stříkačky, které jsou větší než 100 mikrolitrů, to znamená s tím větším RN zakončením. No a protože ty jehly jsou poměrně důležité, tak tady bych se zmínila ještě o tom, jak by se měly správně čistit, aby se v nich neusazovaly nějaké nečistoty nebo aby se v nich netvořily sraženiny. Tak nejprve se doporučuje propláchnout jehlu rozpouštědlem, o kterém víme, že nám ten náš daný vzorek krásně rozpouští. Hamilton uvádí, že jednou z nejběžnějších chyb je proplachování solí, proteinů a DNA organickými rozpouštědly, které naopak vede k tomu, že se tam ty sroženiny vytváří. Potom, co propláchneme ten vzorek rozpouštědlem, o kterém víme, že se v něm ten náš vzorek rozpouští, tak je vhodné ještě použít čistící kit, kdy Hamilton nám to dodává přímo s čistícím roztokem, kdy oni deklarují, že je to biologicky odbouratelný nefosfátový koncentrát, který nám to krásně pročistí a pokud bychom chtěli si být úplně jistí, tak součástí toho kitu jsou ještě wolframová vlákna, která se dají protáhnout skrz tu jehlu a tak vlastně zbavit tu jehlu nečistot i mechanicky. No a já bych ještě zmínila se jenom krátce o tom, co znamená ten gauge, ten index gauge, což je v podstatě něco jako vnější průměr jehly, ale není to úplně přesné vyjádření. Pokud si vybíráte jehlu a chcete si navolit přesně její parametry, je potřeba se podívat tady do té tabulky. Nejenom, že některé gauge mají například úplně stejné vnitřní průměry, což nás většinou zajímá z hlediska toho, kolik toho vzorku potřebujeme dávkovat, jako je například, když se podíváte gauge 33 a 32, tak ten vnitřní průměr je úplně stejný, ale právě ono se to liší tím vnějším průměrem, tedy vlastně tloušťkou stěny a také je někdy označení nejenom těch samotných čísel, ale označení S, jako je například 26 a 26S, které nám, jak vidíte, ten vnější průměr je poměrně podobný, není úplně shodný, ale je hodně podobný, ale vnitřní průměr je u toho SK poloviční. Je to dáno tím, že ta jehla s tím Skem je určena do náročnějších podmínek, kde hrozí její nějaké poškození, zlomení nebo ohnutí, takže se tam vytváří nebo dělá Hamilton mnohem silnější stěnu. Co je ještě u té jehly důležité si definovat, je vnitřní takzvaný mrtvý objem jehly, protože když
vlastně si volíme objem té stříkačky, tak ten objem jehly pro nás důležitý. Těžko bychom například naplnili injekční stříkačku, která má svůj objem 10 mikrolitrů, když bychom vnitřní mrtvý objem jehly měli taky 10 mikrolitrů. Takže tam je potřeba si to vždycky přepočítat. V té tabulce gauge je ta hodnota uvedená vždycky hodnotou objemovou na palec, takže je důležité si délku i té jehly volit podle toho, jaký máme vlastně mrtvý objem. Tak a protože uživatelé si tedy můžou volit nejenom průměr nebo vnější průměr jehly, ale také její délku, tak tady je jenom vidět takové shrnutí, jak ta délka jehly se měří. Poměrně jednoduché je to u těch kovových a KLF jehel, které vlastně jsou od začátku té jehly až po začátek toho připojení. Trošičku jinak je to u jehel vyměnitelných a těch kloboukových, kdy tam se počítá s tím, že část té jehly je vlastně zasunutá do toho pouzdra. Takže se jenom nelekněte, když vám přijde jehla, kterou jste si nějakým způsobem nadefinovali, že je malinko vlastně delší. Tady je vidět ty vzdálenosti, které se k tomu vlastně přičítají. Jinak tu délku jehly vy si tedy standardně, pokud si berete Hamilton jehlu, tak volit nemůžete, je to těch 51 plus minus 1 mm, ale u těch customized produktů je možné volit délku od 10 až do 304 mm. Když si vezmete, tak je to vlastně něco přes 30 cm, takže poměrně hodně dlouhé jehly se dají nadefinovat. No a poslední, co se u stříkaček ještě liší, a je to ale vždycky dané typem té dané stříkačky, je právě píst. Takže bych se ještě na konci zmínila právě o pístech, se kterými se u Hamilton stříkaček můžete setkat. První z těch typů pístů je takzvaný mikrolitrový. Je to ten základní standardní píst z nerezové oceli, který se nachází v injekčních stříkačkách mikrolitrových, který v té první skupině, kterou já jsem zmiňovala, o objemu 2,5 až 500 mikrolitrů. Ten je ručně připevněný k tomu skleněnému válci a vytváří kapalinotěsný uzávěr mezi sebou a tím samotným tělem, takže jeho životnost při použití homogenních vzorků je tedy téměř neomezená. Já už jsem také zmiňovala, že tyto písty se nedají měnit u těch mikrolitrových stříkaček, takže v případě jeho poškození musíte tedy vyměnit celou tu stříkačku. Speciální písty, u nich už jsem se taky zmiňovala, jsou písty pro stříkačky řady 7000, což je ta sada nebo série stříkaček, které mají nulový mrtvý objem, a ty písty jsou specifické v tom, že na konci tvoří je takový wolframový drátek, který sahá až do úplného konce jehly, takže vlastně nám vytváří tu stříkačku, která má nulový mrtvý objem. U řady 800 a 1800 je možné, nebo se vyrábí písty zesilené, je to z toho důvodu, abychom, když dávkujeme velmi malé objemy, právě ty malé drátky nepoškodili, takže oni se vlastně zhutňují a vytváří se do nich právě ty zesílené písty. Co se týká Gestite pístů, tak ty v závislosti na zamýšleném použití jsou vyrobeny buď to z nerezové oceli nebo z hliníku a často mají polymerovou špičku, nejčastěji tu teflonovou. Lze je použít jak pro ruční, tak automatické aplikace a ty písty jsou vyměnitelné. To znamená, že když se ten píst nějakým způsobem poškodí, tak je možné ho vyměnit. Co se týká manuálních pístů, tak to jsou písty dodávány tedy pro manuální použití. U stříkaček, které jsou menší než 1 ml, mají standardní kopulovitý tvar. Jsou tedy z vlastně nerez oceli. Ty, které jsou pro stříkačky, které mají více než 1 ml, tak jsou potaženy teflonem. A často, právě tady je to už krásně vidět na tom obrázku, mají ještě uvnitř takovou zarážku, která nám umožňuje použití ve stříkačkových pumpách. Často také mají ještě vlastně takovou přírubu, která znemožňuje vlastně ten píst zatlačit úplně do té stříkačky a poškodit tak buď hrot té samotné stříkačky nebo hrot toho pístu. Další písty jsou takzvané písty X-Style. Jak je vidět, tak ty písty jsou zase trošičku jiné. Používají se pro injekční stříkačky, které mají objem 500 mikrolitrů a menší, převážně v nějakých stříkačkových pumpách. Na konci mají vlastně závit, kterým se dobře namontují do té stříkačkové pumpy a zase tam mají zarážku, tak aby se zastavila ta stříkačková pumpa předtím, než poškodí píst nebo jehlu.
Další, se kterým se můžete setkat stylem, je XP style. Ten se používá pro modulární digitální injekční pumpy XP3000, zase má zarážku a jak vidíte, tak on je taky takový specifický. Je to z toho důvodu, že je určen pro stříkačky, které jsou krátké, jenom do 30 mm. Co se týče prodloužené verze, tak je to tady ten XL style piece, ten už je určen pro stříkačky, které mají 60 mm. No a poslední z těch X série je XB style, ten má ještě speciální takové pouzdro a zarážku a ta zarážka nám umožňuje jeho správně namontování tak, aby se snižovalo množství generovaných částic při otěru toho pístu skrz skleněný válec. No a ten poslední pís, který tady mám uveden, je takového toho kuželového tvaru, je pro ty speciální stříkačky pro Microlab s názvem Bubble Free Prime a je to vlastně pís určený k vytlačení a vlastně znemožnění vytváření plynových bublin uvnitř toho systému. No a já už jsem mluvila o produktech na míru, týká se to tedy především jehel, kdy ty jehly, pokud chcete vyrobit podle svých požadavků, kdy si tedy můžete navolit délku mezi 10 až 304 mm, gauge v rozmezí 10 až 34 a také zakončení point style, jaký potřebujete pro vaši aplikaci, tak ty je možno po Hamiltonu naprosto běžně žádat. Jejich výroba ale trvá o něco déle než to, co mají standardně na skladech. Většinou se ta dodací lhůta pohybuje mezi 5 až 6 týdny. No a já jsem mluvila o tom stříkačkovém rozdělení v závislosti na tom, jak ta stříkačka vypadá, ale je možné stříkačky samozřejmě rozdělit i podle způsobu, jakým je používáte, nebo podle přístroje, který používáte. Stříkačky obecně i na Hamiltonu jsou ještě rozdělené normálně na ty, které jsou určené pro plynovou a kapalinovou chromatografii, ty, které jsou určené pro autosamplery nebo pro manuální dávkování a i u těchto jednotlivých jsou potom jednotlivé přístroje uvedeny podle výrobce. Takže jiná stříkačka je vhodná například pro agilentní přístroje a jiná například pro termo. Je to tam jako na jejich stránkách i hezky zobrazené, můžete si vybrat přesně to, co vám vyhovuje. Dále jsou to stříkačky tedy pro tenkovrstevnou chromatografii, o těch jsem dneska mluvila poměrně často, jsou to ty poteflonované stříkačky pro life science, to jsou právě ty skosené z Point Style 3 a nebo pro dávkování do gelu, takové ty kratší. Dále jsou to stříkačky pro různé klinické přístroje, anebo právě pro ty analyzátory uhlíku neboli tocky. No a co se týká příslušenství, tak ještě Hamilton nabízí samozřejmě doplňkové jednak služby a jednak malé přístrojky, kterými si můžete pomoct při dávkování dle vaší aplikace. Je to právě například digitální dávkovač, kdy tento dávkovač umožňuje mnohem přesnější dávkování. Tu danou hodnotu si zobrazíte na malém displeji, který je tady zobrazen na tom prvním obrázku. Dále jsou to, já už jsem o nich mluvila, různé čistící roztoky, wolframová vlákna, různé adaptéry, fittingy, příslušenství k plungerům, například některé ty plungery jsou hodně náchylné k ohnutí, takže se prodávají i takové speciální držáky, kompresní tvarovky pro jehly, anebo právě ty certifikáty jako služby, ať už se to týká NIST certifikátu, anebo potom kalibračního certifikátu. Tady je vždycky to ale nutné nadefinovat ještě předtím, než se daná stříkačka objedná. No a já bych jenom ještě upozornila a vlastně vám připomenula, kde můžete naše webináře, české především webináře najít. Je to na našem webu, ještě stále jsme pod hlavičkou webu HPST, kdy ale musíte přejít, pokud chcete zhlédnout naše webináře do sekce e-shopu, tak to mám tady nahoře zobrazené, takže na e-shop hpst.cz v sekci webináře můžete najít záznamy našich webinářů, on už tam asi i zítra bude ten dnešní, kterého se dnes účastníte. Můžete si ale vybrat webináře asi zhruba od roku 2020. Po vyplnění takového jednoduchého formuláře, který slouží pouze pro to, aby jsme měli přehled, kdo se na naše webináře dívá, tak si můžete vyfiltrovat buď podle toho, jestli chcete se dozvědět něco o nějakém přístroji nebo spotřebním materiálu, také dle výrobce, takže toto bude pod výrobcem Hamilton, anebo podle přednášejícího, kdy nás je tam více, takže si můžete zafiltrovat i podle toho, kdo ten daný webinář vedl.
No a koho můžete oslovovat jednak s otázkami ohledně Hamilton stříkaček a například i s poptávkami, tak jsou naši produktoví specialisté. Máme je rozdělené podle regionu, asi určitě to víte a často vás navštěvují. Takže pro oblast severozápadních Čech a také Prahu 2, 3 a 9 je to Robert Kukula. Pokud chcete zeptat z jihu Čech nebo Prahy 4, 5 a 6, je to kolegyně Jitka Berková. Pokud spadáte po oblast severovýchodních Čech, Pardubicko, Hradecko a podobně, dále také Prahu 1, 7, 8 a 10, je to Lukáš Slavata. Co se týká Vysočiny a také části Jižní Moravy a Tevy, tak vás určitě navštěvuje Jana Havelková, a pokud jste z celé oblasti Moravy, Olomoucko a podobně, tak je to Iva Belenová. Takže pokud byste měli jakýkoliv dotaz, já se určitě ještě podívám do tady těch chatů a questions and answers, nebo odpovědi a otázky do polí a postupně bych vám, když tak odpověděla, tak pokud by vás napadlo ještě něco dál, tak můžete oslovovat i naše produktové specialisty, anebo tedy mě. Tady je moje e-mailová adresa a pokud byste ztratili úplně všechny, tak můžete napsat na info@hpst.cz a my si potom vaše otázky a poptávky rozdělíme. To se nemusíte bát, že by to někam zapadlo. No a toto by bylo asi z mojí strany vše. Já bych vám chtěla poděkovat za pozornost. Jsem moc ráda, že jste se účastnili tady toho webináře a snad vám to dalo i nějaký takový nadhled, nad čím ještě byste se mohli zamyslet, co byste mohli využít pro své aplikace. Takže děkuji.